Dvě děti a jejich matka. Ryze osobní příběh, osobní bolest. Jenže v kauze synů odebraných v Norsku české matce už nejde jen o privátní pocity. Do hry vstupuje politika a mezistátní diplomacie. Sledujete Události komentáře. Příjemný večer. Česká vláda by měla požádat Norsko o vysvětlení případu dvou českých chlapců, které tamní sociální úřad odebral matce. Odsouhlasili to poslanci. Neprošel návrh na diplomatickou ochranu rodiny. Matku Evu Michalákovou a jejího tehdejšího manžela prověřovala norská policie kvůli sexuálnímu zneužívání. Případ nakonec odložila. Chlapci ale stále zůstávají u pěstounů. Denis, David a jejich matka. Květen 2011 je rozdělil. Od té doby žijí každý zvlášť, nedobrovolně. Rodinná tragédie dnes jako politické téma. Jsme přesvědčeni, že Česká republika se má mnohem silněji být za práva svých občanů. Děláme naprosté maximum, abychom dali norské straně najevo, že nám tyto děti nejsou lhostejné. 80 minut debaty přineslo výsledek. Český stát bude chtít celou kauzu vysvětlit. Matka Eva Michaláková dál zůstává v Norsku a chystá žalobu proti tamní sociální službě. Já vím od druhých rodičů, kteří jsou ve stejné situaci jako já, že tato žaloba moc naději na úspěch nemá. Norské úřady o kauze mlčí a stejně tak norská média. Severská země je ohledně ochrany dětí velmi striktní. Na děti se tu nahlíží ne jako na majetek rodičů, ale jako na samostatné bytosti, které mají svá práva. Případ sleduje i prezident. Ten je prý po tom, co matka vyčerpá všechny možnosti, připraven osobně zasáhnout. Jestli ale budou sourozenci trávit i příští Vánoce u norských pěstounů, nebo už se svými příbuznými v Česku, si teď nikdo netroufá odhadovat. Redakce Jitka Sásová, Česká televize. A další minuty na toto téma, mimo jiné s Jitkou Chalánkovou z poslaneckého klubu TOP 09. Vítejte. Dobrý večer. Přišel také Zdeněk Kapitán, ředitel Úřadu pro mezinárodně právní ochranu dětí. Příjemný večer vám. Dobrý večer. A do Událostí komentářů se zapojí také právní zástupce oné zmiňované rodiny Pavel Házenkopf. Vítejte i vy. Dobrý večer. Paní Chalánková, když se v diplomatické nebo v politické řeči použije formulace, že vláda má požádat zemi jménem Norsko o vysvětlení, to je docela slabé, anebo není to slabé? Já se domnívám, že je to v pořádku, že je to na místě zrovna tento den, kdy sněmovna řešila celou tuto kauzu a přijala toto usnesení. Vzhledem k tomu, že mezi Českou republikou a Norskem neexistuje mezistátní smlouva, která by nám umožňovala informovat se o vzájemně se informovat o různých soudních rozhodnutích a soudních řízeních, tak je na místě tento postup požádat naši vládu, aby požádala Norsko a norskou vládu o vysvětlení. A oni pošlou vysvětlení, že si stojí za tím, jak rozhodli jejich úřady. To je asi... Budeme na tom trvat a máme tady potom ještě další možnosti obrátit se přímo na tu norskou službu Barnevern. Nic nám v tom nebrání. Pane Házenkopfe, jak vy tomu rozumíte? Opět zdůrazňuji, v právnickém, diplomatickém a politickém světě se logicky pečlivě váží slovíčka. A pokud je tedy ta kalibrace dnešního rozhodnutí poslanecké sněmovny taková, že vláda česká požádá Norsko o vysvětlení, tak co to znamená? Jak závažné to je? Podívejte se, tohleto ještě zdaleka není vítězství paní Michalákové a jejich dětí, ale je to obrovský zlom. Je to obrovský zlom ve vztahu k Norsku, které jasně cítí politickou vůli České republiky. Je to zlom ve vztahu k českým úředníkům, kteří dostali jasné politické zadání. A je to dokonce v jistém smyslu zlom i v našem rodinném právu, protože já jsem velice rád, že sněmovna schválila onem bod římská jedna usnesení, který stanoví přísné limity, kdy smí dojít k odebrání dítěte, a pokud tyto limity budou překročeny, tak v podstatě to rozhodnutí zahraniční nesmí být v České republice uznáno. Samozřejmě teďko to bude na vleklých diplomatických jednáních. Mě mrzí, že tam neprošel ten bod na podání mezistátní stížnosti podle článku 33 Evropské úmluvy o lidských právech do Štrasburku, po případě společně s dalšími státy, například Slovenskem, Lotyšskem či Polskem. A v tuto chvíli mi samozřejmě nová norská advokátka chystá tu žalobu, po které česká vláda tak chce po paní Michalákové. Samozřejmě nebude to zítra, je třeba to pečlivě připravit, protože, jak stále opakuji, ten proces v Norsku je ve velmi malém procentu úspěšný, o to
pečlivěji je třeba to připravovat. Dobře, pojďme si ale poslechnout, co na toto téma řekl včera České televizi ministr Jiří Dienstbier, když byl tázán na možnosti českého státu nějak tuto kauzu ovlivnit. My nemůžeme nařizovat norským úřadům, jak mají v této věci postupovat. I tam rozhodují nezávislé soudy a samozřejmě například člen vlády a dokonce třeba ani ministr spravedlnosti nemůže nařizovat českým soudům, jak mají v takovýchto věcech rozhodovat. Natož, abychom nařizovali norským soudům, jak v takové kauze budou jednat. Pane kapitáne, může, platí to, co říkal trochu skepticky pan ministr Dienstbier? Může český stát něco nařizovat nebo důrazněji něco žádat od norských úřadů a norských soudů? Možná, že spíš než skepse je to realita. Bylo to dnes slyšet i ve vystoupení paní ministryně spravedlnosti v poslanecké sněmovně. Existují nějaké principy dělby moci. A politický minister nemůže říct soudu jako orgánu soudní moci, rozhodněte ten případ takto. Tím vůbec neříkám, že politická intervence nemá svůj význam. Je potřeba rozlišit striktně podle mého názoru dvě roviny. Jeden konkrétní případ, byť jejich suma a řešení v těch individuálních případech a potom systémové řešení. Pokud nám něco vadí, můžeme samozřejmě usilovat o změnu toho systémového řešení a myslím si, že právě ten dnes sněmovnou schválený první bod je prostředkem k tomu, jak zjistit objektivní informace. Paní Chalanková, kdyby Česká sněmovna schválila doporučení, že český soud nebo české sociální zařízení má splnit nějaké zadání a přání poslanců, tak by to byl asi skandál. Narážím na to, co říkal pan Dienstbier. Já je myslím, možné něco požadovat po norských úřadech a norských soudech? Už jsme trošku daleko. Já jsem opakovaně ve svých interpelacích hovořila o tom, že se jedná o střet jurisdikcí. My nemáme žádnou mezistátní smlouvu, která by nás zavazovala k tomu, abychom na českém území, protože jsou to státní občané České republiky, uznávali pro ně rozhodnutí norského soudu. To je jeden z bodů, který jsem také navrhla a který je schválen, aby česká vláda iniciovala takovouto smlouvu, abychom mohli vstupovat do těch řízení a měli informace o soudech na té norské straně. Ano, ale straně. Ti chlapci jsou teď v Norsku a tyto právní, mezinárodně právně jurisdikční věci se vlastně nějak nepodepisují na jejich osudu. Právě, já se vracím k jejich. No ne, protože Česko může říct, že neuznává to, co se rozhodli norské úřady, ale ti chlapci zůstávají v Norsku. Tak se z něj znovu ptám, i ve světle toho, co říkal pan Dienstbier, jestli to vůbec má nějakou šanci, jestli vůbec určitě existuje možnost, aby politické těleso jménem Poslanecká sněmovna vyzvalo jiné politické těleso jménem vládu, aby jiné vládě, jiným úřadům a jiným soudům v jiné demokratické zemi se snažilo vemluvit své argumenty. Jedná se především o to, že jsou to státní občané České republiky a my jako Poslanecká sněmovna jsme vyjádřili svým hlasováním a svým usnesením, jsme vyjádřili to, že jsme připraveni se zastat svých občanů a obrátit se na norskou vládu. Požádali jsme svou vládu, aby se obrátila na norskou vládu, aby s námi komunikovala v této věci. Vycházíme z dikce mezinárodního práva soukromého, protože se skutečně jedná v těchto věcech o státní občany České republiky a pravomoc českých soudů je v tomto dána. Pane kapitáne, vy jste dnes v České televizi také řekl, že podezření na pohlavní zneužívání nemuselo být jediným důvodem odebrání dětí. Prosím, řekněte, odkud to máte? Z obsahu těch soudních rozhodnutí. Co to bylo ještě jiným předmětem? Já vycházím z toho, pokud sledujete postupně vývoj té situace, tak původní informace, která se objevila v médiích, bylo obvinění ze sexuálního zneužívání. Posunuli jsme to potom dál, vztah otec, výchovné problémy byly zmíněny také v médiích. Já tím jenom nenápadně upozorňuji na to, že pokud si chceme hrát na soudce, tak bychom měli mít stejné podklady, jako měli ti soudci, kteří rozhodovali v průběhu času tu situaci. Vzhledem k tomu, že naprostá většina těch, kteří jsou dnes označováni za ty líné a neaktivní, je vázána zákonnou mlčenlivostí, tak je to především na rodině, aby eventuálně publikovala obsah těch rozhodnutí. Pokud si někdo z veřejnosti chce hrát na soudce, tak ať má k dispozici stejné informace. Pane Házenkopfe, předpokládám, že to je otázka přímo myšlená a míněna na vás. Zveřejníte jako právní zástupce oné rodiny kompletní podklady, které se toho týkají? Nemůžu poslouchat.
Samozřejmě my to zveřejnit nemůžeme. Já ty spisy znám jako právní zástupce paní Michalákové, nic takového tam, co naznačuje pan kapitán, není. Já bych byl rád, kdyby vysocí státní úředníci České republiky se chovali jako zástupci České republiky a nikoli jako agenti norské vlády. A ještě k tomu, co řekl pan Dinsbier. No, ale prosím, doporučil, ano, bych mu, ať si doplní znalosti mezinárodního práva. Prosím vás, nechte mě domluvit, tohle je zásadní. Naším partnerem není norský soud, no, není jim norská vláda. Naším partnerem jako České republiky je norský stát. To, jak si to norský stát zúřaduje uvnitř, to je jeho problém. A patří to k základním principům mezinárodního práva, které musí znát každý student, který chce dostat zkoušku z mezinárodního práva. Ještě prosím, teda bychom se vrátili k té otázce a nechme tedy stranou, předpokládám, trochu květnaté, i když v televizním vysílání pochopitelné obraty jako agent norské vlády a podobně. Opravdu věcně se ptám, zveřejníte, vy nemůžete zveřejnit, vy opravdu nemůžete zveřejnit kompletní podklady, o co vlastně jde? Co jsou všechny důvody, které norské úřady uváděly pro odebrání? Já když to zveřejním, na tom dokumentu je výslovně napsáno, že se to zveřejnit nesmí. Samozřejmě v tom nebrání české právo, ale já musím také brát úvahu, jak se na to budou dívat norské úřady, jak to poškodí Evu Michalákovou v Norsku. A pokud tohle to zveřejníme, tak jí to poškodí maximálně. Norský Barnevern to v podstatě vezme za záminku proto, aby tu její žalobu, ke které pan kapitán tak vehementně vyzývá, zamítl. Paní Chalanková, žádné pochyby o tom, že vemte ve chvíli, kdy se bavíme takto vzrušeně, tak vy nemáte to, třeba úplné informace? Vlastních dětí, natož rozsudek. Já bych především byla ráda, abychom respektovali, že musíme jednak vycházet z presumpce neviny a že policie odložila všechna trestní oznámení, která všechna obvinění, ba dokonce nepadla ani trestní oznámení na Evu Michalákovou. Tak teď nejsme u norského soudního předčení, já se tam lidsky a možná politicky. A pak když je okolo toho s proměnutím humbuk, tak jestli vy necítíte nějakou zbytkovou nejistotu, jestli jste s tou kauzou domrtě seznámená, tak abyste mohla takto argumentovat. Určitě mám k dispozici všechny rozhodnutí, včetně rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva. To je jedna rovina. A další věc je ta, že už docela dobře znám systém sociálně právní ochrany v těch severských zemích, ať už se to týká Velké Británie nebo Norska, přičemž Norsko není členem Evropské unie, proto je to pro nás ještě o to složitější komunikace s Norskem. A ten systém sociálně právní ochrany tam maximálně chrání práva dítěte, ale tak, že vlastně soudy a rozhodování probíhají za zavřenými dveřmi a my potom jsme osočováni z toho, že známe informace pouze z jedné strany, ale to je také proto, že z té druhé strany nemáme možnost a šanci je získat. Pane kapitáne, Pavel Házek tam zmiňoval možnost a podle něj zatím nevyužitou možnost podat mezistátní stížnost. Jak tedy to v terminologii vaší branže vlastně by fungovalo? Samozřejmě, že ta stížnost je prostředek, který Evropská úmluva, která tady byla zmíněna, připouští. Je potřeba zabývat se také tím, zda jsou splněny podmínky pro podání té stížnosti. Takové stížnosti mezistátní se podávají zejména v případě, kdy se jedná opravdu o systémová porušení. Pokud akceptujeme bez výhrady fakt, že případ Michalákovy je průšvih, nenecháme si tu zbytkovou rezervu, co když to může být jinak, tak je to pořád jeden případ a jsou to jenom retorické obraty, které říkají, je to tam špatné. Podotýkám, sám zdůrazňuji, je potřeba o tom naprosto seriózně ale diskutovat. Promiňte, takže si myslím, u jenom soudu dopovím, ve Štrasburku se leckdy řeší věci, které začínají jednotlivostí, ale mají obecnou platnost. Zmiňme vleklou kauzu deregulace nájmu, která začínala jedním sporem jedné konkrétní osoby v Polsku, ale která se aplikovala nebo implicitně mohla aplikovat na jakýkoliv případ kdekoliv v Evropské unii. Já tím jenom chci říct, že Česká republika nemá podklady pro to, aby mohla zodpovědně říct, ten problém je systémový. A myslím si, že právě ten první krok, který dnes vyplývá z toho schváleného usnesení poslanecké sněmovny, ať nám už staří Římané ctili zásadu, nechtě slyšena i druhá strana. Nespochybňují fakt, že komunikace s norskou stranou je problematická, hradba mlčení, nicméně znejme názor druhé strany. A samozřejmě na politických fórech je možno diskutovat na úrovni Rady Evropy. Samozřejmě taková diskuze je možná a je ničím neohraničená, ale je také politická také a je legitimní. To hodně tedy rozšířené, pokud se bavíme o stížnosti, mezinárodní stížnost. Bavíme, proč ne? Ano, bavíme se. Protože podle mého názoru jsou změny.
nejsou splněny předpoklady. Nemáme jaké? Předpoklad, že se jedná o systémové porušení. A je to nutné, když vám říkal, že leckdy ve Štrasburku končí věci, které jsou jednotlivosti, ale ano, které potom mají obecnější platnost. Samozřejmě, ale vláda se musí rozhodnout, jestli riskne to fiasko, že bude osočovat nějakým způsobem cizí stát, protože nemá relevantní podklady, proto mohla říct, že to porušování je opravdu systémové. A ty nemá, protože není tedy znám kompletní obsah spisu rozhodnutí norských. Neustále se diskutuje, proběhla v Praze konference. Já pořád slyším jednotlivé hlasy. Když říkám, volejme potom, abychom měli seriózní informace, abychom mohli případy vyhodnotit. Znovu, a už přesně čekám, jaká reakce na to přijde, my máme v evidenci jeden jediný norský případ, a to jsou Michalákovi. No ne, ale já se vracím k tomu, proč, co na tom špatného, tak podejme mezinárodní stížnost kvůli tomuto jednomu případu. Teď to se děje spoustukrát. Je to samozřejmě váš pohled, tam se soudí lidé s kvůli maličkostem s prominutím. Ano. Paní Michaláková se svým případem obrátila na Evropský soud pro lidská práva a ten řekl, že se tou stížností zabývat nebude. A toto by se tedy řešilo kde? Mezinárodní stížnost by se řešila kde? Rovněž ve Štrasburku. Musel být, ovšem by to nebylo podávána pod hlavičkou jedné konkrétní ženy, ale státu. Tam žádná změna není. A teď jo, samozřejmě bavme se také o té další rovině. Dalším krokem už může být vyhlášení války Norsku. No dobře, tak to jsou zase... Žijí tady, ale já volím stejně teď exaltované... Teď jste vyrovnal skóre s panem Hasenkopfem. Děkuji za bonmot, ano, který ale nebyl samozřejmě moc věcný. Jenom pane Hasenkopfe, opravdu tedy, jaké jsou podle vás překážky pro podání mezinárodní stížnosti, kterou jsem tady teď řešil s panem kapitánem, anebo nejsou žádné překážky? Nemáte pochyby o tom, že by taková mezinárodní stížnost mohla být podána? Zaprvé já si myslím, že kdybychom chtěli a podívali jsme se na norský zákon o sociální službě ochrany dětí, Barnevernlo, tak tam najdeme paragrafy, které jsou v přímém rozporu s principy mezinárodního práva, s těmi, které dnes schválila sněmovna v tom bodě 1. A už to samo o sobě je pochybení a porušení mezinárodního práva. A samozřejmě potom je tu ten rozdíl, že zatímco nyní, v době, kdy to vůbec nebylo medializováno, tak to v podstatě zametli pod stůl tři soudci, Nor, Rus a Azerbajdžánec, tak tu mezistátní stížnost by musel posoudit celý Evropský soud pro lidská práva jako celek. Opravdu, pane Hasenkopfe, tím naznačujete, že Evropský soud pro lidská práva rozhoduje podle toho, jaká je mediální pokrytí a exponovanost jednotlivých kauz? Opravdu to tak funguje ve Štrasburku? Nezlobte se na mě, ale v takovémhle případě, kdy v podstatě to ani nebylo na poprvé doručeno, kdy jsme museli urgovat, aby to doručili vůbec. A je tam nakonec jednověté odůvodnění, že soud nenalezl žádné důvody porušení lidských práv, nic víc, tak tohle to v podstatě vůbec neobstojí z hlediska nějakých procesních. Pojďme se jako podívat opravdu na některé další případy odebraných dětí, které se řešily na mezinárodní úrovni. Případ číslo 1, chcete-li, v roce 2011 odebral norský úřad rodině pocházející z Indie malého chlapce a holčičku. Mladá matka údajně trpěla depresemi, rodiče spali s dětmi v jedné posteli a v rodině se jedlo rukama. Případ se nakonec řešil diplomatickou cestou a děti byly vydány příbuzným do Indie. Teď případ číslo 2. Ten by se dal nazvat až špionážní kauzou, protože šlo o příběh polské rodiny Rybkových. Poté, co rodičům týž norský úřad odebral 9letou Nikolu, obrátili se Poláci na soukromého detektiva a s jeho pomocí svou dceru unesli z pěstounské rodiny. Dívka při vlastním únosu spolupracovala a přes norsko-švédskou hranici se nakonec dostala zpět k rodičům. No a případ třetí. Na velmi přísné zákony narazili rodiče také ve Velké Británii. Slovenka Ivana Bórová, která zde žila a pracovala s rodinou, šla v roce 2010 s dvouletým synem k lékaři, protože měl zánět. Lékař měl ale podezření na sexuální zneužívání chlapce, z něhož byl obviněn otec. Nic se neprokázalo, děti to nicméně rodičům nevrátil. Naopak jim byl preventivně odebrán i druhý syn. Děti se nakonec vrátili k rodičům až po dvou letech díky úsilí babičky. Paní Chalánková, to dnešní rozhodnutí sněmovny má nějakou obecnější platnost, nebo přeze všechno se to týká té jedné kauzy teď probírané česko-norské? Já jsem ráda, že takové rozhodnutí padlo a má především obecnou platnost. A týká se to celé té části odstavec římská 1, odstavec římská 2, který přesně popisuje ty situace, za kterých může dítě být až v krajním případě odebráno z péče vlastních biologických rodičů. Myslíte někde v zahraničí?
No, to myslíme všude, to myslíme i u nás. A vysvětlím vám proč. Hovoříme o té konferenci 3.10., která letos proběhla, kde jsme byli seznámeni s těmito kauzami, které jste tady teďka četl, a také s kauzami v severní Evropě, ve Velké Británii, v Norsku, Švédsku, Dánsku a podobně. Kauzy jsou si velmi podobné a znamenají systémové pochybení. A to je proč jsem chtěla. Ale co se mění po dnešním rozhodnutí s tím? Co jsem chtěla vlastně naznačit. Protože jenom důrazně, proč se ptám? Může být mezi našimi diváky člověk, který už teď nebo v budoucnu bude mít podobný problém. Tak se ptám, co to dnešní rozhodnutí i pro něj může konkrétně tak znamenat? Jedná se jednak o diskuzi o systémové žalobě, protože ještě jsme nedokončili tu debatu, o které jsme mluvili, protože tato systémová společná žaloba států může být společná. To znamená, že my se můžeme opřít o spolupráci se Slovenskem, s Lotyšskem, s Litvou, s těmi zeměmi, z kterých vlastně byly děti odebrány. To byl ten důvod, proč jsme tento bod vůbec navrhovali ke schválení. To, že nebyl schválen pouze o dva hlasy, neznamená do budoucna nic, protože hlavně se o této možnosti hovoří a sněmovna velkou vůli a velkou silou se snažila tento bod schválit. A potom ty ostatní body se znamenají systémové změny v legislativě sociálně právní ochrany dětí, kdy může nastat velké nebezpečí, že děti, které budou umístěny v pěstounských rodinách, budou v těchto rodinách potom brány jako integrované a že jim tam již je dobře a je zbytečné je vracet zpět do péče biologické rodiny, přestože nebyl žádný relevantní důvod je z biologické rodiny odebrat. A to je ten důvod, proč jsme nechali schválit celý ten první bod. Máme trochu časovou tíseň, tak se jenom velice stručně zeptám pana kapitána. Norsko, na rozdíl od Česka, úplně zakázalo tělesné tresty dětí. Teď možná praktická věc. Mají čeští turisté, kteří se svým synem půjdou někde ve Skandinávii po ulici a dají mu pohlavek, čekat, že můžou mít problém? A nebo takto vypjaté to není? A takto exotická, jiná realita v jiných evropských zemích není? Nevím, jestli je to tak vypjaté, ale rozhodně bych se s tím setkávám v té diskuzi poměrně často. Já bych to nikomu nedoporučoval. Dávat pohlavek, volit výchovný pohlavek na ulici ve Skandinávii. Tento výchovný prostředek. Já bych si možná dovolil jenom jednu informaci za sebe závěrečnou. Byly tady prezentovány tři případy z různých zemí. Já bych si dovolil prezentovat, protože naše zkušenost větší je z Velkou Británii. My máme od roku 2010 62 rodin, které jsou postiženy odebíráním. A já bohužel v naprosté většině těch případů vidím případy, kdy jsou rodiče závislí na drogách, na alkoholu a dokonce rodiče, kteří odmítají své děti přijmout zpátky do své péče. Panové a dámo, děkujeme vám za účast v Událostech komentářích. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.